den, vítám vás u dalšího dílu podcastu Hospodářských novin Crypto Insider. Tento víkend se v Praze odehrála jedna z největších kryptokonferencí v Praze UTXO, kterou pořádali místní komunity Holky v kryptu, Quay.cz a další. A já si tam střihl hned 4 rozhovory se zajímavými lidmi na několik různých témat. Zvuk sice není studiový, ale myslím, že by bylo škoda vás o ně ochudit. Jako první přijde na řadu téma nejaktuálnější, a to rozhovor s Jakubem Jedlinským ze společnosti Altlift na téma jak přežít v bear marketu. V následujících týdnech se pak můžete těšit ještě na Davida Rakušana z Rokevej blockchain fondu, Jaromíra Sladkovského z Raiffeisen investiční společnosti a ekonoma Josefa Tětka. Jinak už tento víkend bude v Praze další super akce ETH Prague, tak se tam možná uvidíme. Ještě jednou děkuji pořadatelům i hostům UTXO, jako vždy mi pište na e-mail petr.lukac@zavináčhn.cz nebo na Twitter @ruzovejslon a pojďme na to. Tohle je Crypto Insider. Dobrý den, ahoj. Já jsem Petr Lukáč a dělám Hospodářskách podcast Crypto Insider a rozhodli jsme se zkusit to i tady na stage. Jako první host je Jakub Jedlinský ze společnosti Altlift. Ahoj. Ahoj, dobrý den. A jako téma toho prvního rozhovoru já jsem se rozhodl, Jakub souhlasil, pobavit se o tom vlastně, jak přežít bear market. Protože ty, Jakube, ty jsi byl vůbec asi první člověk, nebo člověk, který opakovaně říkal, hele, už je to tady, už někdy v lednu to bylo, v únoru. Jsme podle tebe už v bear marketu? Já jsem si to myslel spíš už v prosinci, ale náš hlavní trader mě asi do ledna přesvědčoval, že to bude dobrý. Tam bylo těžký vyrovnat se s tím, že vlastně všichni čekali, že jdeme na 100, jo? Jestli si pamatujete ty laserové oči a tak. A navíc Bitcoin byl na maximu až někdy v druhé půlce listopadu. Jo? Takže se to zlomilo se to poměrně rychle. Já jsem měl tušení, že už je to spíš začátek bear marketu, ale čekali jsme tam na potvrzení na týdenních svíčkách, takže větší shorty jsme otevřeli až v lednu. Pokud jsem, řekněme, krypto začátečník nebo trader začátečník, jak poznám, že je bear market? Kromě toho, že to furt padá teda. Ono je to možná poznat spíš, kdy kulminuje ten bull run, jo? A já to vždycky poznám podle toho, že jdu k Barbrovi, už bych tam měl pomalu zase jít, a začne se mě ptát na to, jestli by neměl investovat do EOSu, nebo do Litecoinu, nebo do těch věcí, které byly populární třeba před 4 lety v tom minulém bullrunu. Takže jak se říká, když už se o tom povídají údržbáři a řidiči Uberu nebo holiči, tak je to asi jako těsně před tím, než to krachne. Samozřejmě to může ještě 2 týdny trvat, ale potom, když nastane ten velký krach po tomhle kulminaci toho zájmu, když se o tom fakt povídá kde kdo, tak já takhle vnímám začátek toho bear marketu. Kromě toho tady nejde podle mě úplně o krypto, ale prostě jde o celou globální makroekonomickou situaci. A to krypto se veze s tím, takže tam je těch indikátorů samozřejmě víc. Jo. Ale třeba koukat na ty neúspěšné coiny z posledního runu, třeba pár let zpátky. Protože já jsem se na tohle koukal jaro 21, kdy začaly skákat Ether Classic, NIO a podobné věci. Můžeme po tom posledním bullrunu říct, že ještě platí takové to pravidlo kryptocyklu těch 4letých, 2letých? Já si spíš myslím, že jsme to nemohli říct ani předtím, jo? Protože ono, jestli dvakrát se zopakoval nějaký cyklus, tak to není dostatečně statisticky významný na to, aby jsme mohli čekat jako nějaký další. Navíc tady vlastně nejpopulárnější ukazatel nebo příběh ohledně těch 4letých bitcoinových cyklů je ten stack to flow model, který, říkalo se to už milionkrát, je vlastně náhoda, že fungoval, jo? Protože tam chybí celá půlka příběhu a to je poptávka, jo? Že vysvětluje jenom nabídku. Takže to je spíš náhoda, že to fungovalo, a teď si myslím, že je to jasný, jako že je to falzifikovaný. Pokud tady byla nějaká teorie, probíhají cykly, které se navzájem rýmují jako Star Wars, tak teď je to falzifikovaný, no? Takže to neplatí. Já ještě než začnu s těma praktickýma otázkama, jak to vlastně přežít, jak se v takové situaci chovat. V tomhle posledním cyklu, nebo v těch posledních 2 letech jsme viděli velké propojení krypta s tím tradičními financemi. Velcí investoři, velké fondy, velké banky. A teď to s tím i padá. Myslíš si, že ještě můžeme mluvit o tom, že nějakým způsobem krypto funguje bokem, nebo už to je prostě brané jenom jako velmi riskantní technologický sektor?
jsou měsíce, kdy to krypto koreluje s Nasdaqem nebo i s S&P téměř absolutně. Jsou měsíce, kdy to tak úplně není. Teď to spíš vypadá tak, že když padá S&P, tak padá krypto. A když jde S&P nahoru, tak krypto taky padá. Takže to zase až tolik jako nekoreluje. To krypto si musí najít nějakou utilitu postupně. To, co je relevantní, je Bitcoin. A Bitcoin funguje jako nějaký uchovatel hodnoty a rezervní aktivum, kde si myslím, že tam dojde k obrovský změně ve chvíli, kdy to nějaká z velkých centrálních bank přizná, že drží Bitcoin na svých aktivech. A když říkám velká, tak tím myslím Brazílie, Mexiko nebo USA. Jo? Některá z těch bych tipnul, že to může udělat, aby to bylo významný. Jo? Není významný, když to dělá Středoafrická republika, to ne. Co se týče těch altcoinů, tak jako ty altcoiny zatím nejsou dospělí na to, aby mohly fungovat. A tady je výhoda toho, že jsme v bear marketu, protože během toho posledního bear marketu se vyřešil takový ten hlavní problém, byly technické omezení, škálovatelnost. Asi si pamatujete, že v roce 2017 padlo Ethereum kvůli CryptoKitties, tak to dneska už se jako neděje, padá akorát Solana, která je zase novější ovšem, jo, a padá Clayton samozřejmě. Jestli chcete něco shortovat, tak teď doporučuji Clayton. Firemní blockchain korejský. V tomhletom bullrunu budou padat, teda bear marketu, budou padat ty altcoinové projekty, které mají špatně udělanou tokenomiku, což jsou skoro všechny. Jo, ale tak jako se vyřešili předtím ta neškálovatelnost a ty technické problémy, vyřešili do jisté míry, tak teď si lidi začínají dávat pozor na to, jak je nastavená tokenomika. Nejlíp jsme to viděli na Luně, to je jasný případ, tamhle Ondra Pilný nás vlastně upozornil na to, že hele, tohleto je něco, co je dobrý příležitost na short, takže díky za to. A takovýchhle projektů je víc, takže ty budou teď padat a bude, během toho, co ty uklízečky a řidiči Uberu nebudou se o kryptu bavit, tak můžeme pracovat na tom, aby se zlepšil fundament těch altcoinů a aby byly některý z nich smysluplný. Ondro, příště mi prosím tě taky napiš, jo. Teď ta praktická část. Řekněme, že mám štěstí nebo jsem dobrý a odhadnu správně začátek bear marketu. Je to tady. Co mám dělat? Prodat asi všechny altcoiny. To bych udělal jako první věc. A teď záleží, jestli ten člověk je institucionální investor a nebo jestli je, řekněme, retail, jo. Nebo nějaký běžnější investor. Běžnější investoři nemají příležitost shortovat, nebo je to složitý a nedoporučoval bych to, protože je to velmi riskantní. Člověk se na tom velmi snadno spálí. Takže běžným investorům bych doporučil zbavit se všech spekulativních věcí. Jo, nečekat určitě na to, že se to zase někde odrazí. Ono se to možná jako odrazí, ale to už to bude o 90% dole. Takže bych se to zbavil. Bitcoinu bych se asi ani nezbavoval, protože tam je těžko říct, jo, nebo těžko odhadnout, kdy to vyskočí nahoru, takže to bych držel. Jestli člověk provádí dollar cost averaging, tak asi není důvod s tím přestat, byť si myslím, že to spíš ještě půjde dolů, ale je to nějaká rutina, která je zdravá, takže tam bych asi doporučil to držet dál. Kdo to hodluje, tak to hodluje, ale to nemusím vysvětlovat, to asi ty lidi mají docela jasno v tom. My jako fond to řešíme tím způsobem, že hlavní projekty, nebo který na něco používáme, to je Bitcoin, Ethereum a FTT token na levnější obchodování na FTX burze, tak to držíme, Bitcoin, Ethereum na hardwareových peněženkách a proti tomu máme short pozice na hedge. Jo, že ta pozice je neutralizovaná, to znamená, že s pětkovou pákou tam držím short na Bitcoin ve stejné hodnotě, jako mám, takže mi jedno, jestli to jde nahoru nebo dolů. A ve chvíli, kdyby ten Bitcoin vystřelil, protože se Fed rozhodne, že jako najednou Amerika dolarizuje, vyskočí to na desetinásobek, tak odepíšu 1/5 pozice a přitom se podílím na tom zisku, jo? Na tom, jak to jde nahoru. Takže tam to asi dává smysl, ale tohle není vůbec jednoduchý účetně udělat, takže kdo to umíte, tak fajn, to je jako super. A doporučil bych to, kdo ne, tak to prostě hodlujte, asi bych neskoušel nějak přikupovat dip a podobné věci, protože to bude jako dipovat dál a dřív nebo později člověku selžou nervy. Ty mi kradeš otázky s tím dipem. Ale zmiňoval jsi tu stabilní roli toho Bitcoinu.
A pak si přidal sám Ether. Jaká pozice je dneska Etheru? Protože podle bitcoinových maximalistů je to stále shitcoin. Nicméně on se i vůči bitcoinu relativně drží, i když oslabil. Tam je to vidět na ceně těch poplatků. Ve chvíli, kdy ty poplatky jsou pořád ještě drahý, tak to prostě je důkaz o tom, že se to používá. Tam podle mě není jako moc o čem mluvit. Já upřímně nechápu, proč někdo vyvíjí ještě dneska něco na tom Etheru. Jo, když my třeba děláme hodně herní projekty a tak, tak mi to nedává fakt smysl platit tyhle vysoké poplatky, když jsou nějaké jiné alternativy. Některý z nich třeba padají, ale to úplně nemusí ve většině případů vadit, že vám to dva dny nejede tam, kde to vadí, tak se použije Polygon, Avalanche, whatever. A ne přímo Ethereum, ale to, že má pořád vysoký poplatky, znamená, že to lidi používají. Jo? A navíc na to Ethereum jsou napojený jiný blockchainy nebo druhý vrstvy, který to využívají. Takže nakonec to Ethereum může být třeba jenom hlavní servisní síť pro nějaký jiný řešení, který slouží konkrétnímu use caseu nebo konkrétní komunitě, a může to tak fungovat. Takže tam si myslím, že ta stabilita docela je, byť já osobně jsem poměrně skeptický i vůči tomu Ethereu, jo? Že si nemyslím, že ani Ethereum si nemyslím, že má víc než 50% šanci, že třeba za 10 let bude existovat, ale z toho, co je dneska v nabídce, je asi to jako ta jasná dvojka. Jinak ta užitnost je krásně vidět, když se člověk podívá třeba, kolik poplatků pálí Optimism, že jo, který se teď rozjíždí s tím airdropem. Ty jsi zmiňoval nekupovat dipy. Má cenu něco vůbec kupovat v době bear marketu? Pokud to používám, tak asi jo. A na tomhle, to je ten fundament, jo? To je ten fundament, který se snažíme hledat. Tak pokud tu věc používám, tak ať to kupuju. Tohle to typicky mi říkal náš finanční ředitel Fanda Kudrna, že v roce 2008, když všechno padalo, tak kupoval akcie Facebooku, protože viděl, že jeho žena prostě sedí na Facebooku a že to používá. Jo. Už jsme tam, nebo tam ještě nejsme. Jo. Který z těch kryptoprojektů se reálně používají a který jsou spekulace? Určitě je mnohem víc projektů, který se nějakým způsobem používají třeba v tom herním průmyslu, než to bylo před 4 lety, ale už jenom z toho, jak si položil tu otázku, to většina lidí asi vnímá jako spekulaci a tam si myslím, že to nemá cenu jako něco kupovat. Na druhou stranu to období toho bear marketu funguje za prvé jako takové vítané pročištění toho systému, protože vždycky během toho bulu to vznikají někdy strašné šity. Ale taky to je čas na vývoj, na začínání nových projektů. Možná to je právě ale ideální období, teda bear market, vytipovávat si to, co poletí v tom, doufám, že přijde dalším bulu. Jo, to absolutně. A soustředil bych se fakt na věci, které lidi používají. Které lidi používají, protože to chtějí používat, protože to pro ně má nějakou užitečnost a to bude dávat smysl. Jo, ono, dalo by se říct, že nějaká proxy pro tohle je, jaký mají ty projekty partnerství, jo? Kdo zatím stojí, ať už z velkých investorů nebo firem, ale to je trošku složitější přečíst, protože to, že já nevím, IBM říká, že něco používá, nebo Maersk, nebo že do něčeho investuje Andreessen Horowitz, to ještě neznamená, že to fakt na něco používá. Jo? To znamená, že oni taky můžou spekulovat, anebo že je to pro ně cool a že je to nějaký marketing. Navíc to, že pod něčím je podepsaný Microsoft, to ještě vůbec nemusí znamenat, že pro Microsoft je to nějaká důležitá věc, může to prostě uzavřít někdo, protože ho to zrovna napadlo na nějaký regionální pobočce a ten projekt si hodí logo Microsoftu jako mezi své partnery a vůbec to neznamená, že to je cokoliv jako nadrozlišovací schopnost toho Microsoftu, takže tam bych byl fakt opatrnější, spíš se koukat na věci, které lidi reálně používají. Jsme se včera stěhovali na Podolí, no předevčírem, tam běželi dva kluci, povídali si o Stepnu, že si kupují ty tenisky, to je dobrý příklad, ale zároveň špatný, jo, myslím si, že Stepn je dobrý adept na short, jo, ne na long, jo, že, ale je na tom hezky vidět, že ale fakt lidi úplně náhodně, který potkáte, se o něčem baví, ne proto, že hele, na tomhle to mi dělám Myland, ale proto, že to používají. Blbý je, že když ten člověk zároveň tím říká, hele, teď se tadyhle pomalu projdu a dostanu za to litr, tak to asi jako je vidět, že je to bublina, že je to blbost. Jo. Já jsem si tě už ptal na to, jak se má chovat ten, kdo pozná včas, že je tady bear market. Co má dělat člověk, který mu
to trošku uteklo. Je na Bitcoinu dole 60, na altech 90%. Má cenu to prodávat teď, nebo má take the pain a zkusit to přečkat? Myslím, že má cenu udělat si výlet do lesa, strávit tam třeba 2 dny, pročistit si hlavu, nerozhodovat se pod tíhou nějakých emocí. Ale jako upřímně řečeno, vzhledem k tomu, že to bude asi dál jako padat, tak je lepší to třeba prodat, no, a nečekat na to, že to... Já teď ani nevím, jestli Bitcoin se ještě vrátí na 35 nebo nevrátí, teďko jako podle technické analýzy, a všichni asi čekali, že z 28 půjdeme na 35, než to spadne někam na 26, 25, ale třeba se to tam nikdy nedostane, jo. Takže já bych to prostě prodal ne hned, ale hned po tom, co si pročistím hlavu, udělám nějaký uvážlivý, střízlivý rozhodnutí, tak, a nebo to prostě držet a brát to, že je to odepsaný. Upřímně řečeno, já bych jako všem doporučil investovat do krypta jenom peníze, se kterýma počítám, že jsou odepsaný a že to může jít pryč. Jo. To jako, a jestli do něčeho investovat strategičtější větší peníze, tak do Bitcoinu. My jsme v tomhle bulu díky Makeru a Compoundu a dalším viděli obrovský boom leverage. Obrovské vlny likvidací. Kdybych mohl dát lidem nějakou radu, pokud je to semlelo, ale stále nebyli zlikvidováni, co dělat? Opět všechno prodat nebo zkusit si nastavit někde nějaké shorty? No, pokud si lidi hrajou s DeFi protokolama a ještě jako je to nesemlelo úplně, tak už předpokládám, že jsou malinko pokročilejší a že chápou, že to je gamble. Jo? Tak tam bych asi klidně dál gamblil. Mně upřímně řečeno zrovna tohle odvětví není moc sympatický, jo? Že to, co krypto vzniklo jako boj proti financializaci a proti, jako Bitcoin byl, vlastně vzniknul 2008-2009, kdy jsme měli problémy přesně proto, že vznikaly tyhle ty finanční produkty přepákovaný a půjčky na půjčky na další půjčky a virtuální kasino, tak jako tyhle ty produkty, yield farming, whatever, a tedy, tak to je víceméně jakoby to samý. Takže když už tam někdo je, tak tu hru může asi dohrát, pokud ho to nevymlelo, ale já bych se toho třeba neúčastnil od začátku. Počkej, a to kasino na Binance, tam ty páky byly taky šílený, co dovolili těm zkušeným investorům vlastně používat. To je škoda, no. Jo, to je škoda, to je trestuhodný. Nevím, no, tak jako my třeba nepoužíváme na fondu větší páku než 5x, jo. A to ještě používáme vyloženě na neutralizaci těch pozic. Jo? Někde používáme 2-3 páků, ale stejně jako dokud člověk neví, co to je risk management a jak nakládat s celým tím portfoliem, který má, jak si počítat rizika, tak bych se vůbec nepouštěl do žádný páky. To si myslím, že jako není věc, která je pro retail. Neříkám, že by se to mělo zakazovat, já jsem anarchista, ale v Americe je to zakázaný. A jako je to nějaký, má to nějaký důvod, jo, proč vlastně pak Binance US nebo FTX US funguje jinak a tyhle možnosti tam nejsou. Ty už jsi mi to říkal někdy před měsícem, co všechno jste shortovali, mohl bys to tady ještě zopakovat, protože těch věcí, proti kterým jste šli, bylo mnohem víc. Jo, tak těch bylo spoustu a ono tam, to nebylo těžký se trefit, protože vlastně padalo skoro všechno. Dlouhodobě Uni třeba, což je jako token, který je naprosto k ničemu. Governance token na skopírovatelným a kopírovaným protokolu, který nenese žádný yield. To je absolutně jako k ničemu, tam není ani o čem hlasovat. Takže, a to neříkám, že Uniswap je špatný produkt, jo? Jenom je špatný naprosto ten token, je úplně k ničemu. A asi se ani nedá udělat nějak rozumně na suši. Tam teda jo, jsou z toho nějaký toky peněz, což už je zase na hraně zákona, takže tak. Skoro všechno to CRO, jo, Kronos, tam si myslíme, že tahle ta burza má docela velkou šanci nepřežít ten bear market kvůli tomu, že nainvestovali naprosto směšný, jako nesmyslně vysoký peníze do reklamy, která cílí na retail, který vlastně z toho trhu zmizí. Jakmile vyřeší všechny tyhle otázky, které si tu pokládáme, tak z toho trhu zmizí na nějakou dobu a podle mě půjdou do likvidace. Takže tam je to poměrně jasný. Shortovali jsme ten Stepn, shortovali jsme Anchor protokol. Ve chvíli, kdy se to provalilo s tou lunou, že to půjde dolů, tak jsme z té pozice vystoupili. Takže my jsme tam neudělali jako nějaký nesmysly, jo? Že jsme tam udělali asi 80% plus. A pak jsme to zavírali asi 2 hodiny předtím, než to vyletělo na 6 násobek.
že zase ve chvíli, kdy už všichni mluví o tom, že je třeba něco shortovat, tak to není dobrý shortovat. Jasný adept na short nebo něco, co půjde 100% do háje, je Celsius, ale tam prostě vzhledem k tomu, že majitel Celsius Alex Mašinsky si to dokupuje sám viditelně a jako prochází mu to, tak tam je to hrozně riskantní. Tam je to hrozně riskantní. Teď bych doporučil ten Clayton. To jsem nějaký student, který je z Koreje, já učím o tom na vaše takový kurzy o kryptu a studenti dělají fundamentální analýzy, což některý z nich jsou moc fajn. Tak napsal práci o tom Claytonu a to mě přesvědčilo, že to je taky produkt, který má zápornou přidanou hodnotu a půjde na nulu. Tak to je asi docela dobrý tip. Možná si ještě vzpomenu, nevím teď. Já vím, že tady ty otázky jsou naprosto strašný, ale tipnul by si dno Bitcoinu v tomhle bearu? Těžko soudit. Jako to, že to půjde na 20, to si čekají všichni, jestli to půjde níž. Těžko říct. Podle mě opravdu dojde k tomu, že ty centrální banky a možná některý menší, ne zrovna jedno z těch tří, co jsem jmenoval, ten Bitcoin přijmou a ten potom půjde nahoru a dojde tam k takovému tomu zlomu, jo, když si lidi řeknou, nebo když se projeví, že Bitcoin je ten uchovatel hodnoty a je to nějaká pojistka proti těm makroekonomickým problémům, které jsou příšerný. A to je těžko prostě soudit, kdy to bude. Ono nejde předpovídat budoucnost. Jde chápat ty trendy, jde chápat nějakou dynamiku, asi jde i pochopit, jak silný je momentum, ale prostě nejde předpovídat budoucnost, takže těžko říct. No. Pokud někdo rozumí technické analýze, tak spíš bych prostě shortoval stejně altcoiny, protože je tam co dynamičtější. A navíc tam jsou ještě ty negativní fundamenty. Bitcoin žádný negativní fundamenty nemá, ten má jenom pozitivní. Takže to, tam bych zrovna jako nečekal, že půjde někam úplně super nízko, ale zase my nevíme, kam až půjdou akcie. Jo? Během lockdownu se nasypalo nesmyslné množství peněz do ekonomiky, které ale nešly v té reálné ekonomice uplatnit. To znamená, že nafukovaly ceny existujících aktiv, nemovitostí, akcie, krypto. Dneska 10-15% lidí na světě možná už má zkušenost s kryptem. Většina z nich to bude přes nějaké platformy, jako je Robinhood nebo Revolut, ale i tak. A tam ty peníze skončily. No a teď probíhá tapering od 1. června, jestli se nepletu. Už dávno se zvyšuje úrokový sazby a jít proti tomu Fedu je nesmysl. Jo, to je prostě tyhle ty peníze, které nafukly ceny aktiv, se budou vyfukovat. A je úplně jedno, jestli ten kryptotrh je dobrý nebo špatný, ty peníze, které tam od začátku neměly být, tak teď se prostě budou vyfukovat a všechno to půjde dolů. Jak dlouho, to je těžko říct, jo, ale je to poměrně jasný. Nejspíš tam může dojít k nějaký změně třeba za rok, ve chvíli, kdy se budou blížit volby v USA a už bude potřeba zvyšovat zaměstnanost, sypat nějaký peníze. Teď je ideální příležitost na to, aby v Americe klesala zaměstnanost, aby rostla nezaměstnanost, protože tím se zmrazí inflační tlak. Jakub, já ti moc děkuju za tvůj čas a někdy příště. Tak to byl Jakub Jedlinský a rozhovor z konference UTXO v Praze. Pokud vše vyjde podle plánu, příští týden se budeme bavit s Josefem Gattermajerem z firmy Eki Blockchain o bezpečnosti chytrých kontraktů. To je za mě pro tentokrát vše. Doufám, že se vám i tento díl Crypto Insider líbil a budu se těšit zase příště. Naschledanou.